Zeptej se, jestli máme závodit, jo? Aby to bylo. Zeptej se. No proč bych se... Normálně se závodí, jo? No, tak jo. Děkuji. Pojď. Tak jo, tak zvířetí se studený. No, no tak si studený, no to je jedno. Pět, poslední chtipit, ukáže do toho. Vidíš na něho? Jo. No to nevím ty. Dobrej, pět, čtyři, tři, dva, jedna, start. 150 levou, pravá 4 dlouhá, do levý 4, levý 4, 200, pravá 3 dlouhá utáhne, pravá 3 dlouhá utáhne, do levý 4, 5, dvakrát tyč rozbalí, oči, levá 3 tyč, do pravý 5, pravý 5 a levý 3, 100, levá 3, 4, pravá 3 přes, 80, pravá 3 dlouhá, levá 4 dlouhá, bacha, pravá 5, pravá 5, rozbalí. Rozbalí, pravá 5 přes, 80, levá 3 kap, 80, levá 2, 80, pravá 3 kap, do levý 3, 4, do pravý 4 přes a levý 2, 30, levá 6, pravá 3, 80, 80, pravá 8 ne, oči, 250, na konci levá, pravá, 150, levá 6, pohlídej brzdy. Levá 6, oči. 300, dvakrát boucháky. Jednou a bude po druhý, bude pravá 3 tyč. 100, levou 6, dlouhou a pravou 5. Pravou 5, 150, horizont středem. 100, další horizont středem, 100 a na šotolině pravá 3, 4, pravá 3, 4, 150, klidu netahej, pravou, do levý 3, 200, šotolina, pravá 2, levou 3 dlouhou, 80, pravou 4, na horizont vpravo, 200, nechceš to uklidnit, levou jedna dlouhou, do pravý 3, pravou 3, 250, pravá 2, 3, na horizont středem, 50, levá 3 a pravá 2, horizont středem, 50, levá 3, 200, horizont pravou, 250, levá 4, 5, levá 4, 5, 80, levou, jo, tahat, pravá 2, 3 dlouhá, na horizont středem, 80, levá 3, 4, rozbalí, levou 4, pravou 3, 100, pravá 3 přes, pravá 3 přes, 50, pravá 5 rozbalí, ty vole, Vladimíre, dobrý, 200, pravá 4 za, pravá 4 za, 250, levá 5, 6, levá 5, 6, 100, pravá 3 dlouhá, rozbalí na retarder vpravo,
retarder vpravo a levá tři dlouhá. Dlouhá, 150, levá 3, dopraví 2, 200 a pravá 3 rozbalí, 80, pravá 5 tyč, 200, levá 3, 150, horizont levou, 400 a uvidíš pravou 250 a bude pravá 5 na bordelu tyč, pravá 5 tyč bordel, oči 300 pravá 3 dlouhá, 80, bordel, levá 4, 80, pravá přes, 50, levá 5 tyč, oči levou, levá 4 kat, a pravá 2. Pravá 2. Levá 3. 100. Pravá 2. Dlouhá. Dlouhá. 80. Pravá 3 přes. Levá 2 utahne do 4 kat. A dopraví 2. 200. Pravá 3. Utáhne 4 a levou 5 za, máme levou 5 za, šutr kamení, všechno bordel, 80, levou 6, pohlídej ručku, pravá 3, levá 2 přes, 80, levá 2 dlouhá a pravá 2, 80 a bude pravá 9. Pravá 9, na panelech bláto, levá 2, dopraví 3 přes, 50, jsme na blátě a uvidíme levou 10. Levá 10, pravá 2, utáhne do 4, dlouhá. Pravá 2, utáhne 4, dlouhá, 80. Levá 2 dlouhá, utáhne na 3. Oči. A pravá 4, 5 tyč. Na levou 3. 150. Pravá 3 a retarder. Levou do úzka. 100. Levá 3, 100. Pravá trojka na horizont 200 a horizont středem a pravá 3 150 a bude pravá 3 4 na levou 6 odboč šotolina a jdeme na oči, pravá 2 přes a zase oči a levá 5 dlouhá. Dlouhá, 80, levá 3, 200, pravá 150, levá 3, dlouhá, utahne, 30, pravá 3, 4, rozbalí, 80, pravá 2, horizont středem, pravá 2, horizont středem, dopraví 2, 50, levá 2, 3, dopraví 3, ne, 100, pravá 4, 5, 100, a pravá 5, na cílovku.
Jo! Je to tam? Dobrý. To je čerba, viď, ty bláho. Cože? To je čerba, viď. Jo, dobrý to byl. Ale já jsem byl slabý na začátku. Já jsem si to potřeba pohlídat. A ztratili jsme u těch zvířetic, já jsem tam byl moc vzadu. Ty jsi jel někudy jinudy, ne? Zase. Dobrý den. Děkujem. To kdybychom zjeli ten stejný čas, by to bylo fajn, ne? Ale já si myslím, že budeme tak 9.20. Když budeš 7.20, to bys byl dobrý. 9.20. Jo, 9.20. Tam za 7, ty. Myslím, že to bylo pomalejší. Ježiš, ta šotolina si myslím, že byla rychlejší. Ale ty ten baluchna viděl 100. Ještě jsem to tam ubrzdil, ty přes tu ručku. Tak jo, děkujeme, shledanou. 21.5, nás porazil vlastně. 17.58. Slabý, viď? Mhm.